Nazdar všichni, tak je úterý 8.8. a já jsem zase v lese odpoledne po práci. Jsem tady bez psa, protože jedu rovnou z práce, ale moc toho není. Ale tohle video dělám hlavně kvůli tomu, abych vám oznámil, i když mnozí z vás už to vědí, že jsem zprovoznil tu facebookovou skupinu, kterou jsem sliboval, tak už včera večer jsem to rozejbal. A odkaz najdete dole v popisku pod videem, tadyhle hned jako první. Takhle jo, jinak tam jsou všechny ostatní odkazy, které by mohly být pro vás užitečný. A do té skupiny každopádně se můžete přihlásit. Budu rád, když se tam přihlásíte, nebo vás tam může klidně přihlásit někdo jiný. Jo, už tam asi 150, možná víc lidí je, nebo ráno tam bylo. Už jsem koukal, že tam jsou od vás první příspěvky, díky moc. Nestačil jsem na ně ještě odpovídat, až jsem mazal do práce. A jinak do té skupiny se přihlásíte tím, že nahoře, myslím, že to je nahoře někde, přidat se ke skupině. Je to jako žádost a někdo z členů už to vždycky odklikne. A v tu chvíli, kdy vám to odklikne, tak už tam můžete svobodně, volně přidávat fotky. Je to skupina úplně veřejná, takže tam může vlastně každý, můžete to sdílet se svými přáteli, aby tam přišli taky. A já doufám, že nám tam bude všem dobře a že se vám to tady bude líbit, protože pod těma fotkama můžeme rozjíždět různé diskuze, můžete tam dávat fotky hub, který chcete určit, jo, s kterýma si nevíte rady, co jsou zač. Dále můžete tam dávat odkazy na zajímavý videa, třeba z YouTube, jo, no, nebo cokoliv, prostě zajímavý odkazy. Fotky nemusí být jenom houby, prostě můžou to být třeba rostliny, nebo nějaká pěkná příroda, prostě fotky, co si myslíte, že se vám povedly prostě z přírody, tak je tam určitě dávejte. Nemám sebou ani koš, takže tady ty houby budu nechávat, ale ono jich stejně moc není. Jinak přátelé, hrozně moc děkuju za to, co děláte na tomhle YouTube kanálu, za to zhlížení, za to, že se přihlašujete k odběrům. Už nás tady je přes 260, mám pocit. Je to úplně super. Prostě paráda, jo, tak je tady třeba tenhle ten malej kovář. Ale ten vítr, který fouká, prostě těm houbám nesvědčí, jo, ta vláha v zemi sice je, ale ten vysušující vítr prostě těm plodnicím nedá růst, no, je to škoda, no, snad se to otočí, ve čtvrtek by snad mělo pršet. Samozřejmě každou houbu se snažíme fotit v přirozeném prostředí, jo, tady to je třeba holubinka odbarvená. Prostě snažím se, aby vzadu bylo vidět i to pozadí. Tak, foťák musí být znehybněný. Jo, nepoužívám žádný stativy, prostě normálně foťák hodím takhle na zem a vypodložím se ho starým pracovním tričkem. Pak se na tu fotku můžeme takhle podívat. Jo, jestli je proostřená dobře. Zdá se, že to bude dobrý. Samozřejmě je potřeba nasvěcovat a v některých případech je potřeba i z vrchu clonit, aby nebyly přepaly na klobouku. No a tohle z toho leze. A při troše štěstí jsem narazil na toho hřiba smrkovýho. Je v krásném prostředí, je tady v mechu. Jinak vždycky je dobrý ten foťák pohlídat si to a vypodkládat ten foťák tak, aby nám neklopilo to pozadí, jo. Prostě, aby nám ty stromy nepadaly na jednu stranu. Vypadá to hrozně nepřirozeně. Lepší, když klopí ta houba, než prostě ty stromy vzadu. Jo, jinak se clonou si je potřeba vyhrát se světlama trošku. Tady jsem musel takhle z obou stran taky dodávat světlo ze spoda. Možná tady budu i maličko stínit z vrchu, protože mi to tadyhle hází takhle přepal. Takže normálně něčím takhle stačí malinko si to přiclonit. Jo. A teďko já si to tadyhle zvětším na displeji, doostřuju samozřejmě ručně. Žádný automaty v tomhle nepoužívám. Takže takhle to mám doostřený. A zase si to přepnu zpátky na ten malej. No, zkusím to bez slonění cvaknout. Samozřejmě tam je samospoušť, aby se to nehejbalo, 3 vteřinová. Tak a podíváme se, co nám z toho vylezlo. No, vidím, že to tadyhle, že to je přeexponovaný, ještě tadyhle odstraním z toho by
jak je dobrý prostě odstranit takové ty věci, co tam rušejí na ty fotce. Ale samozřejmě, aby tam zůstala ta přirozenost ty houby. Jo, ono potom hodně se dá vyretušovat klonovacím razítkem. Ve Photoshopu třeba. Ale teď si to ještě takhle přicloním. Tak já teď musím jít s touhle rukou s kamerou dolů, až ke spoušti. Tak, teď to přicloníme a uvidíme, jestli z toho vyleze. A podívejte se, co z toho vylezlo za fotku. No, prostě ten mech, jak nazvedává ta houba, je to pěkný, přirozený. No, něco se malinko upravilo ve Photoshopu. Ještě, ale... Základ je prostě mít dobře vyfocený základ ty fotky a potom se to dá upravovat a dá se z toho udělat ta fotka celkem pěkná. Teď tady mám hrozně zajímavě vybarvenýho pidikováře, má úplně světlonký klobouk, jak řip satan, skoro. A navíc to je taková, expozice krásná, že prostě ho nasvěcuje slunce a to někdy právě vůbec není od věci, jo. Někdy to vypadá hrozně pěkně. Skvěle se podívejte na ty fotce. Já ho cvaknu. A podívejte se na ty fotce, jak to vypadá zajímavě, když ta houba je lehce prostě takovým pozdně odpoledním sluncem nasvícená, ale zároveň to pozadí je ve stínu, jo. To, že to slunce chvilku svítilo tady. No a hlavně taky je pozor, nebo dobrý dát si pozor na to, aby jsme neměli před foceným objektem, aby nebyly nějaký vystouplý věci, protože ty tam pak jsou rozmazaný a nevypadají tam vůbec hezky. Ale tohle je úplně luxusní, to je přepichová věc, jak ten kovář je nasvícený sluncem prostě. Tak, no to je paráda. Někdy je zase lepší tu focenou houbu fotit takhle maličko z nadhledu. Jo, a nevím, jestli to je vidět i na tom displeji. Jo, samozřejmě důležitá je kompozice. Nikdy nedáváme tu focenou houbu doprostřed displeje, jo, aby byla uprostřed fotky. Nevypadá to hezky. Vždycky je lepší udělat takzvaný zlatý řez. Jo, takže potom je potřeba třeba i tu fotku doříznout. A aby nebyla uprostřed. Jo, vždycky. A hlavně je dobrý takhle... Takový ty rušivý větvičky dlouhý, odstranit prostě ty rušivý předměty, který tu fotku potom ruší. Je to, zabere to chvilku práce, ale je to, ty fotce to dodá prostě úplně jiný šmrnc. Jo, takže prostě já si ji zase doostřím. Tak, myslím, že to bude takhle dobrý. No, myslím, že tohle bude dobrý na první cvak. Jo, takhle třeba, když je mezi těma šiškama, tak je fakt dobrý to vzít takhle trošku z nadledu. Jo, jo, vypadá to, že to je dobrý. I když konkrétně tuhle holubinku jsem zkusil vzít i plně ze země a jelikož tam je dobře vidět i částečně do těch lupenů, tak to taky nevypadá tyhle ty fotky špatně. Všem z tohohle úhlu už je dobrý si takhle clonit. Jo, já zase musím jít jako s kamerou až dolů. Tak to cvaknu. Protože je to slunce, jak se odráží od toho klobouku, aby to tam dělalo z vrchu přepaly. A už vidím chybu hlavní. A to je, že nám nahoře na klobouku mám tenhle ten klacek, takže ho prostě vyhodím. Ten by tam silně rušil. Jo, už teď vidím, že to je daleko lepší. Tady mi tam překáže malinko to přisvěcovadlo, což dělám normálně. Používají se různé věci, ale co se mi osvědčilo nejvíc je roztřížená krabice od mlíka. Takhle převrácená prostě na druhou stranu a to krásně to odráží. Udělám si z toho takovýhle stojky a
Akorát, že tyhle ty už jsou malinko zašly, už si budu muset udělat nový. A vidíte to, když člověk nechce ty houby sbírat, tak narazí na řeba, na dalšího řeba ještě než se naděje. A tenhle ten je daleko fotogeničtější, je lepší, takže beru ho takhle zase ze spoda. Je tam krásně vidět do poru. Jo, samozřejmě ta kompozice opět, ho mám takhle vyusený, vždycky se to pak dá ještě přiříznout, třeba jo, ta fotka oříznout trošku. A prostě samozřejmě neklopí mi stromy vzadu. A tady budu muset maličko stínit jakoby za ten ryb. Já nevím, takhle, jestli to bude vidět takhle na tom displeji, tak koukejte, jak to začne, vidíte, jak začíná, jak ty odlecky se eliminují na tom klobouku, jak tam s tím pohybuju. Jo, takhle tam, teď tam s tím pohybuju nad tím a ty odlesky se prostě eliminují. Jo, já si dostanu ještě takhle níž. A teď půjdu zase až k tomu, ke spoušti. A už to cvaklo. Tak, no mi tady zrovna bliklo slunce na to trošku, no, takže to není úplně ono. Ještě si možná počkám na lepší světlo, je tam dost modrý, ale ta se dá vyeliminovat. No, uvidíme. No, můžete uznat sami, podívejte se na tu fotku. Tak nic, půjdu zase dál o kousek. Dámy a pánové, a kdypak se vám povede takovýhle nádherný objekt na focení. Prostě je to úplně přepichová srostlice řibukováře. Škoda, že ten levý je trošku okousaný tadyhle, jinak by to nemělo vůbec chybu. Ale i tak to je objekt strašně fotogenický. Takže já se s ním tady snažím vyhrát, dal jsem tam co nejvíc nasvěcovadel, aby bylo vidět pod ten klobouk dolů. Toho nejvíc napravo. Jo, zkusím to na 14 slonů teďko cvaknout. Nemusím tam slonit vůbec nic. Tu prasklinu tu vyretušuju ve Photoshopu, protože ta tam bude vadit. No a koukněte na fotku. Tak, ještě tam možná přidám víc slony, dám tam 16, aby to bylo proostřený, i když podívám se na tu fotku. Ne, je to proostřený pěkně. Ty světla tam přidám ze spoda ve Photoshopu, aby byly vidět ty červené pory. Jo, je to dobrý. Ještě ho zkusím na 16 slonů. Teda cvaknout. A možná přidám trošičku expozice. A uvidíme. No, ono, že tam svítí, je to proti slunci. No, uvidíme, jak to bude vypadat. Ale jo. To jsou úplně luxusní houby. Plně k sežrání. Necháme ale tady, vůbec dneska houby neberu, nemám na ně nic. A nemám s tím problém takovýhle krásný houby v lese nechat občas. Takže já se s vámi pro toto video rozloučím. Vidíte, že nakonec to video je docela vydatný, i když těch hub není moc. Takže jsme si aspoň něco řekli o tom focení a jestli nebudete proti, tak já budu i teď, pokud toho by tolik neporostou, tak prostě budu fotit a budu to vždycky u toho takhle natáčet. A protože není fotka jako fotka, každý světlo, každý den je jiný světlo. Prostě a v každou denní hodinu, takže vám takhle k tomu můžu něco říkat, jak aspoň já fotím. A abyste do budoucna mohli fakt dávat přepichový nějaký pěkný fotky na ty facebookové stránky. Takže pokud nebudete proti, tak já to budu teď dělat takhle. A já se s vámi pro toto video teda rozloučím. Děkuji za to, že to sledujete. Nezapomeňte opět dát palec nahoru. Nezapomeňte se přihlásit a všechny své přátelé do nové facebookové skupiny. Odkaz najdete dole pod videem a nebo nahoře v logu tohoto YouTube kanálu. Je tam malinký F jako Facebook a u toho je napsáno, myslím, fotografie a diskuze, nebo obráceně, teď nevím. Na to, když kliknete, tak se tam dostanete. Takže se mějte zatím nádherně a v příštím videu ahoj.